blízko Usenice, malá je vesnice, žila tam stařenka, velice nábožná, v životě škudlila, k Bohu se modlila, na stará kolena, byla dost zámožná, vlastnila chalupu a malou zahrádku, v zatáčce silnice E7 do Hrádku, a žila v soudobé společnosti, věřila ve spásu na věčnosti. Večerní modlení nesnese prodlení, v onen den kritický babička poklekla, v nábožném dojetí neměla ponětí, že bude za chvíli u brány do pekla. Obraťme nyní svou pozornost k vozovce, jel po ní nákladák, blížil se do obce, z dřevařských závodů drevo fatra, zásilku potřebnou veze Tatra. Pater noster, Boha proste, než vám z koster tráva vzroste. Neměla závadu Tatrovka v nákladu, 100 rakví na korbě, dalších 100 na vleku, jak po ráně morové ty truhly borové, naskládané v sobě, stěsnané na fleku. A mokrá vozovka nic dobrého nevěstí, nebudu tajit vám, že došlo k neštěstí, nabízím vám jenom k posouzení historku jednoho odsouzení. Porušil zvyklosti řidič v té rychlosti, když šlápnul na brzdu, pěkně to vyvedl. Poklesly otáčky a vprostřed zatáčky Tatrovku s návěsem do smyku přivedl. Najela kola na obrubník zpevněný, právě v těch místech, kde plůtek byl dřevěný, a za ním zahrada naší tetky, co právě duchovní měla pletky. Pater noster, Boha proste, než vám z koster tráva vzroste. Náklad tím nárazem vymrštil se rázem, rakve se rozlétly volně do prostoru, babičky zahradu odpředu dozadu souvisle pokryly v obrázek z hororu, a pár jich uvízlo i v korunách jabloní. Tom babka nábožná z okna se nakloní, klouby i rysy ji rázem stuhly, v zahradě jen samé černé truhly. Ubohá poklekla, tůze se ulekla, že nastal soudný den očistec záhrobní. Klepala patama, čekala satana, že si neužije svůj důchod starobní. Když pak k ní přistoupil strážmistr od VB, svěcenou vodou ho pudila od sebe. Byť o veřejného šlo činitele, měla v něm ďábla ne. Spasitele.